Vezmeme si na to silnější. Tahle ta diamantová fréska nám pomůže odstranit nadnehetní blanku z toho nehtu. Jestli tam jsou ještě nějaké zbytky, zase položíme ji úplně na plocho na tom nehtu, tlačíme směrem dopředu do té kutikuly. Ta se nám vlastně pořád ještě nadzvedává, odtahává valy a zároveň odstraňujeme nadnehetní blanku, která nám zůstala na tom nehtu. Na fresku nikdy netlačíme. Zase jedeme do 10 000 otáček. Tak. Zase tahle ta strana je trošičku složitější, zákaznici si zase natočíme. Tak. A do té doby, dokud tam uvidíte ještě pořád, že tam někde nějaká ta nadnehetní blanka zůstala, tak je potřeba to tam tou fréskou vyčistit. Ještě tam máme trošičku. Thank you.